Kuřecí mini řízečky. Omytá kuřecí prsíčka nakrájíme šikmými řezy přes vlákno na plátky, mírně naklepeme a nasolíme. Obalíme je v mouce, ve vejcích rozšlehaných s mlékem a ve strouhance. Přidáme lžíci tuku a smažíme v rozpáleném Actifry po obou stranách do zlatova 10 minut. Nezapomeneme v polovině vaření otočit. Na přípravu potřebujete 400 g kuřecích prsíček, 100 g hladké mouky, 2 vejce, 1 deci mléka, 200 g strouhanky a lžíci oleje. Tefal. Chytré věci nenahradíš.